Bezinfekčnou si vyndejte, doufám, že ji máte. Já ji nemám. Co? Až máme, kdo ti to podepíše teďka. Drogy a maturita. Krásný večer všem maturantům. Všechny termíny jsou za námi, maturity prohraný. Rozhodnutí ministra Plagy je stále reálnější, že půjdeme k maturitám v červnu, bez řádné přípravy. Jestli si někdo myslí, že měsíce pobytu doma, v karanténě, měli studenti čas na maturitu, přirovnal bych to k žákovi autoškoly, který namísto jíst v autoškole seděl doma před trenažerem GTA a jezdil gangsterské honičky ve videohře. Podle toho taková zkouška dopadne. Jsem zastupitel Prahy 11. Angažuji se v kampani za úřední maturity. Mou povinností je pomoct studentům a dát jim naději, že maturitu udělají. Jsem člen petičního výboru Petice za úřední maturity a bojuji za celou věc již skoro 2 měsíce. Zaměřil jsem se proto na téma drogy a maturita. Nelekejte se slova droga. Podle Wikipedia se jedná o usušené nebo jinak konzervované rostliny, živočichy, jejich části nebo produkty jejich metabolismu, sloužící jako léčivo nebo k podobným účelům. Doporučuji vám pouze legální drogy, které jsou v souladu se zákonem. A divili byste se, jak jsme drogově závislá společnost. Jenom o tom nevíme, protože legální drogy takto nenazýváme. Například čaj, káva, cigarety, čokoláda a podobně. Oslovil jsem proto tisícovku svých přátel jednoduchou SMS-kou. Jaké jste používali drogy při maturitě vy? Stovky odpovědí přesvědčily, že v tom při maturitě nejste sami, že generace našich předků používali stimulanty při maturitní zkoušce. Nejčastěji doporučovanou drogou jsou káva a čaj. Někomu káva funguje jako nakopávač. Já mohu z dlouhodobých zkušeností doporučit zelený čaj, zejména japonský rituální čaj matcha. Kombinace kofeinu a L-teinu v čaji matcha dobije energii bez pocitu úzkosti, nervozity a vedlejších účinků až na 6 hodin. Díky látce EGCG a kofeinu čaj matcha nabudí organismus až o 40%. Obsahuje 13x více antioxidantů než granátové jablko, 15x více než borůvky a tím bojuje s volnými radikály. Takže jestli máte rakovinu, tímhle čajem si vážně neuškodíte. Matcha má antibakteriální účinky a snižuje množství bakterií v ústní dutině až o 90%. V čase koronaviru taky dobrá zpráva. Co je antibakteriální, může mít také antivirotické účinky. Kombinace kofeinu a aminokyseliny L-tein v čaji dělá zázraky v oblasti soustředění. Jarní sběr a důkladný japonský tradiční postup výroby nejkvalitnějšího čaje matcha zaručí nepopsatelnou chuť. Zasinil jsem se, ale už dost. Lidi, vyzkoušejte sami, protože tuhle drogu beru taky. Naopak nemohu doporučit psychofarmaka, užívaná zejména v 70. letech v československém undergroundu. Sloka písničky Spofa Blues od Plastic People of the Universe je dostatečně výmluvná. Amitriptylin, tioridazin, dormogen, meprobamat, nitrazepam, diazepam, 3 dvanáctky a 3 rumy, encefabol, lipovitan, malé dávce je vždy vítán. Amitriptylin je lék na léčbu neuropatie. Amitriptylin je antipsychotikum, neboli chcete-li neuroleptikum. Normogen byl sedativum a meprobamat zase zázračný sovětský lék proti úzkosti. Nitrazepam a diazepam jsou hypnotika, narušující vaše soustředění. Zejména diazepam používá starší generace jako legální drogu a návyk vzniká velmi rychle. Na těchto drogách opravdu maturitu neuděláte. Navíc všechny silně intoxikují organismus. A tak se s nimi spíše můžete s maturitou rozloučit, než ji udělat. A hodí se více do beznadějného undergroundu v dobách tuhé normalizace. Encefabol je jeden z mála uvedených léků, které zvyšují intelektuální kondici. Encefabol je preparát, který se řadí mezi nootropika, to je léky podporující mozkové funkce. Jeho účinná sloučenina se jmenuje peritinol.
Peritonus zlepšuje prokrvení a metabolismus mozkových buněk, zejména metabolismus glukózy, čím se předpokládá jeho pozitivní vliv na větší nervovou činnost se zlepšením paměti a schopnosti koncentrace. Vzhledem k tomu, že je tento lék předepisován v stavu poškození mozkové funkce, tedy v případě organického psychosyndromu, nemohu vám ani tento lék doporučit. Lipovitan je lék vyrobený na základě bylinky ostropestře mariánského. Zlepšuje funkci jater, má vynikající účinky proti hepatitidě a chrání tak spíše játra, než aby pomohl mozku. Nemohu doporučit ani klasickou vysokoškolskou drogu Ritalin. Jedná se o státem předepisovaný amfetamin a podobně jako ostatní amfetaminy zlepšuje soustředění, devastuje ale závislostí a úzkostmi a vážně si maturitu neuděláte. Kašlete na tyto drogy, které pocházejí z chemické laboratoře. Nemají totiž smysl. Navíc pohledem chemika, amfetaminy bych rozhodně nepovažoval z hlediska učení za vhodné. Některé kognitivní funkce mozku výrazně zhoršují. Je to zkrátka jed pro váš mozek. Ti, kteří si nevystačí s obvyklou kombinací kofeinu, teinu, teobraminu, cukru a nikotinu, čili s kávou, čajem, čokoládou a cigaretami, se dopojí rozličnými kombinacemi látek z kategorie tzv. Nootropik. Chytrých drog sem lze zařadit různé zázračné elixíry, prodávané v internetových obchodech jako doplňky výživy. Mezi nejčastěji používané látky patří výtažek z jenanu dvouláločnatého, tedy ginkgo biloba, který zlepšuje prokrvení celého těla, dále lecitin a DMAE, které by měly poskytovat mozku důležitý acetylcholin, látku zodpovědnou za přenášení nervových vzruchů. Oblíbená je také GABA, rovněž důležitý mozkový neurotransmitter. Je to čistá gamma aminomáselná kyselina, regulátor svalového napětí. DMAE je dimetyl aminoetanol, přírodní nootropikum, prekurzor cholinu, který mozek potřebuje produkci neurotransmiteru acetylcholinu. No a pak nejčastější studentská rekreační droga, marihuana, vám učení zhorší. Takže kuřákům této drogy vřele doporučuji s tím okamžitě přestat. Jinak maturitu neuděláte. Rovněž alkohol zavřete až na dobu oslav úspěšné maturitní zkoušky. Jednoduše nepomůže. Právě naopak. Milovníkům nikotinu je každá rada drahá. Jestli jste na svou drogu zvyklí, nemá smysl, abyste si ze svatého týdne udělali odvykací kůru plnou nervozity. To si raději zapalte. Kulturisté používají přípravek mezomorf, vyrobený v USA. Zvyšuje anabolismus, zastavuje katabolismus a zvyšuje produkci oxidu dusnatého. Zvyšuje soustředění během tréninku, způsobuje extrémní zvýšení síly a výkonu a rozšíření cév. Nikoli náhodou ho používají boxeři, wrestleři a bojovníci MMA. Musím vás před ním varovat. I kdybyste se k němu dostali, nepoužívejte ho. Nejste špičkoví sportovci a vaše tělo není připraveno na tak brutální fyzický zásah. Svojí strukturou je podobný molekulám amfetaminu. A jsou známy případy srdeční zástavy. Ani v tomto případě se maturity nedočkáte. Podobně nemohu doporučit ani energetické nápoje. Rychlý nástup a bušení srdce by vás taky mohlo stát život. Důchodci doporučí Gerjavit Farmaton. Obsahuje kombinaci standardizovaného výtažku ženšenu, G115, vitaminů, minerálních látek a stopových prvků. Určitě neublíží, ale že by vás tento lék dotáhl k maturitě, pochybuji. Mezi doporučenými drogami se u mých přátel objevily také oříšky a mandle. Ty mohu vřele doporučit, zejména ženy by si ale neměly po prdělých nocích s pytlíkem mandlí a oříšků kontrolovat svou váhu a objem v pase. Přírůstek bude značný.
Naopak mohu doporučit himalajské ajurvédské čaje. Existují různé směsi podle vytčeného cíle. V tomto případě budeme sledovat soustředění, vitalitu a životní energii. Kdo vyzkouší, nechce jinak. Všem mohu doporučit zvýšit příjem rybích tuků a masa. Obsahují totiž cenné minerály a vitamíny na zvýšení mentální kondice. Nikoli náhodou nedostatek minerálů a vitamínů z ryb vede k demenci. Jak se k tím co nejlevněji a nejrychleji dostat? Doporučuji jednou denně rybičky olejovky a rovněž jednou denně tresčí játra. Obě konzervy běžně koupíte v obchodě. Finančně vás to nezrujnuje a tělo i mozek vám poděkují. Naučím vás v tomto videu, jak pracovat se svým mozkem a jak si sami vytvářet stimulanty pro váš mozek bez vnějších látek. Základem je dlouhý spánek podle světlocitlivých receptorů. Zjednodušeně choďte spát se slepicemi a vstávejte s kohoutím za kukrháním. Mozek vytvoří více dopaminu, hormonu štěstí. Přes den se naučíte více a rychleji. Navíc mozek v nočních hodinách přechází na údržbu datového úložiště. Dochází k fixaci získaných dat. Jestliže mu údržbu přes noc nedáte, vaše data se jednoduše neuloží, nebo se uloží poškozená data. Známé výpadky paměti. Doporučím vám také věc, kterou možná ten měsíc přežijete. Jedná se o tvrdou sexuální abstinenci. Tímto způsobem docílíte u mužů zvýšení testosteronu v krvi, budete rozhodnější a rychlejší. Tato abstinence má kupodivu pozitivní vliv i na ženy. Po maturitě si to určitě vynahradíte. Ostatně líbánky v roušce moc romanticky nevypadají. Dále změňte způsob dýchání. Nádech nosem, výdech ústy. Uvidíte, funguje to na zvýšení mozkové činnosti. Dalším trikem je ochladit si hlavu, například pod sprchou v koupelně, a poté se jít učit. Ochlazení hlavy povede k většímu prokrvení mozku a jeho stimulaci. Během učení masírujte mezeru nad ohryskem. Dále masáž čelisti u kloubu z kráně v okolí bodu EX a koře nosu. Vše vždy dvěma rukama v páru. Dalším psychostimulačním praktikám patří pozitivní afirmace. Jednoduše se denně chvalte, jak jste skvělí a kolik jste se toho dnes už naučili. Už to, že jste se narodili a žijete v tomto světě, z vás přece dělá vítěze na tomto světě. Vytiskněte si maturitní otázky, přepisujte text stručně ke snadnějšímu propsání do vizuální paměti, poté důležitá data zvýrazňujte barevným fixem. Moje úplně poslední rada je smích. Obrovsky vás nakopne a patří k legálním drogám. Doufám, že jsem vás všichni nakopl k maturitě. Dále sice bojujeme za úřední maturity. Moje rady se vám ale budou hodit pro jakoukoliv další životní zkoušku, přijímačky, obhajoby a všude tam, kde je paměť a dobrá nálada základem vašeho vítězství. Něco za to po vás ale chci. Nebuďte sobečtí. Dejte odběr mého YouTube kanálu a sdílejte na svém Facebooku a ve skupinách, aby toto video mohlo pomoct stovkám tisíc maturantů, učňů před závěrečnými zkouškami, vysokoškolákům a všem, které čeká nějaká zkouška. Dej odběr a sdílej všem.